Tu máme 6. března 2024. A jelikož už se udělalo trochu lepší počasí, jsme se dneska rozhodli, že si postavíme stan a upečeme nějaký párečky. Tady zkoušíme naše nové ohniště. Máme tady jedno veliký, když by se chtěl dělat fakt velký oheň, ale na takovýto opečení nebo to, tak to tady máme jen takovýhle s roštem. Zbytečně rozdělávat velký oheň. Tak. Tady máme skalku osvícenou. To je vidět. Máme lesní bar osvětlený trošku. Vypadá to, jako když jsme koukali na hvězdy. Lesní bar, který jsme otevřeli ke konci února, takže už začali lidi trochu jezdit. Tak. Tady nám svítí žába hlídací na solár. Tak a tady máme už nějaký pivko v bedinkách. Sviany Radegast 12 a Staropramen 10. Zatím 3 druhý piva stačí. Máme nějaké nealko pro děcka a pro abstinenty. V baru jsou pak nějaké fušenky a tyčky slaný a bramburky. Tak. Voda nám stále krásně teče, protože letošní zima byla taková propršená. Čekáme, až to trochu opadne, protože nám jak se zvedla voda, tak nám to zaplavilo ostrůvek a zničilo nám to sezení. No a teď se půjdeme podívat na náš stan, který jsme stavěli o 5:30. Mysleli jsme, že to už ani nestihneme do tmy, protože přece to trošku práci dá tenhle ten hangár, ale stihli jsme to. Mám dobrýho pomocníka Sašu. Tady máme naše osvětlení. Tak. Parkside, samozřejmě. 10 000 lumenů. Tady máme takhle stan postavený. Samozřejmě venku je nějakých, můžu se tam podívat, schválně. Venku máme, myslím si, že bude tak 5-6 stupňů, víc nebude. Co? Já přijdu. No, tak jsem to odhad dobře. Mám se to blbě. No, 6 stupňů. Už mám odhad. Tak a teď se půjdeme podívat, jak to máme zařízený v našem stanovém hotelu. Počkej, já to tady musím odevřít. Je tady teplo? Ty krásu, tady je vedro, tady snad 30 stupňů, viď? A ty už hraješ? Budeme muset asi otevřít jedno okno, aby se tady trochu větralo. Mám to tady takový intimčo. Červenou lampičku, ale máme tady i 1000 lumenů na stojanu. Až budeme hrát člověče, nezlob se. A budeme číst dneska, viď? Máš čtení školy. A teďka to máme daný na půlku, no. Ještě by se dala roztopit 3, ale myslím si, že to stáhnu i na tu 1. Protože to je úplně zbytečný. Takže my musíme fakt, jo, tady je strašně vedro. Ty brďane, otevřeme něco. Dneska jsme tady jeli
pro 5kilovku, která mi zůstala z karavanu ještě, bývalýho. A tohleto peníčko se nám hodí zrovna. Můžeme se přenášet to svoje skoupání. A takhle tu žijeme dneska. Deka, protože přece od země je ještě zima, to bychom nenastydli, spíš Saša. Tady byl před 14 dny nemocnej. No a za chvilku si půjdeme opíct. Najíme se, dáme si pivko. Saša limonádu a půjdeme číst. A pak si zahrajeme Člověče nezlob se. Jo? A pak karty. No, to ještě neumíš. Tak, rozluč se. Čau. Čau, bambino. Ty hraješ sám se sebou, jo? Tak, a vyhráváš? To je dobrý. Tak čau. Čau.